tak vás vítám ve stanici metra Invalidovna, která měla původní název Hakenova. Invalidovna. Křižíkova lampa. Tak já vás zase vítám na další stanici metra a tentokrát Křižíkova. Křižíkova neboli původní název měla nést Karlínské náměstí. Nebo Karlín. No ale přátelé, to taky se nehodilo, takže vlastně ze stanice Karlínské náměstí právě se stala Křižíkova. No a při povodní roce 2002 byla extrémně vlastně poškozená. Zase plouček dolů, vrátili robust. Takže vlastně byla hodně poškozená, ale ona má jednu zvláštnost. Ne, že má zkrácenou středovou loď. To zase tak zvlášť není. Že sloupová pražského typu, Pražena, to taky tak zvlášť není. Ovšem, zvláštnost, jediná stanice pražského metra, která nemá výstup eskalátorový rovnou, ale jde do lomeného tunelu, k eskalátorovému tunelu, který vlastně překračuje traťový vedení. Tím pádem, protože výstup Karlínský náměstí je tam a tam by se to nehodilo, takže proto teda je to jediná stanice, která teda nemá eskalátory rovnou v čele. No a uvažoval se kdysi ještě o druhém výstupu, no a ten je taky ještě hodně open, takže nevíme. No a my se půjdeme přemístit, přátelé, nahoru. Já poprosím stylistu druhého a ten vám to půjde natočit. No a já to přejdu ze stanice do stanice a popojedu za váma tramvají. teď jedna zajímavost. Vy vidíte tu mramorovou zeď? Ta tam vznikla až v roce 2003. Tady byla celá skleněná zeď a ta se právě vyvalila a zatíkalo to právě toho metra. Takže aby ta stanice byla zase chráněná, tak se právě tady zasklívali ten vestibul, se právě to zasklívání rušilo a zavedlo se sem právě to obložení. A teď jedna zvláštnost, stanice metra Křižíkova. Člověk se učí ve škole Křižíkovu lampu, taky máte tady. Originál Křižíkova lampa právě tady zdobí, je pro počást Národního muzea a zdobí tady právě vestibul stanice metra Křižíkova na Karlíně. No a my se podíváme ven na ten Karlín, takže Křižíkovu lampu vidíte a posuneme se na sever. A teď si představ, že byla povodeň, že voda sahala pod střechu toho vestibulu. No, to byl masakr. Voda sahala pod střechu toho vestibulu, vlastně až nahoru byla voda. Tuto všechno vlastně pod tu střechu toho vestibulu dolů bylo vlastně utopen. A on ten vestibul toho metra vypadal vlastně do původní úplně jinak. On byl celý prosklený. Dřív jste vlastně procházeli tou ulicí a měli jste otevřený atrium do toho vestibulu toho metra. Tady vlastně jsou takovým rozbitýma sklama, které tam jsou dodaný, tak vlastně je ta zeď z těch dlaždic, tím pádem vlastně to zabezpečím proti dalšímu průniku vody. A dřív to bylo vlastně celý prosklený a tím pádem jste vlastně procházeli vidět na ty eskalátory. Ty eskalátory byly původně obložen takovou světlenědou barvou umakarten a tady byly taky právě změněný a taky byly právě obložený nerezem. A vznikly z nich z ET4 Kaliningrad, vzniklo ET5 Kaliningrad. No. Takže takhle to vidíte, by to vypadalo. Takže ještě jednou, když se podíváte, dáte to z novin, ze zprávy, když se jdete povodně 2002 Křižíkova, tak uvidíte, jak je ta celo toho metra, tak až pod ní šahala voda. Tuto všechno bylo pod vodou. A teď si vem, jak vidíš, tu celý toho metra Křižíkova, až tam šahala voda. Takže ta povodeň v roce 2002 byla pekelná a vlastně utopila celé Karlín. No a vy vlastně by si viděl při povodní do těch skel, do toho metra. To už není, ale vidíte, opraven to poměrně docela slušně, ale prošel pár upravovat bezpečně. To je fakt. No a my se po Karlínu půjdeme někdy jindy. Já teď dělám hlavně stanice metra a Karlín se bude rozvíjet zase v jiném. Už vám předpočili něco, ale ještě se nebojte, Karlín teprve přijde jako kouzlo. Ale my zase dostáváme do metra, podíváme se na stanici metra, která má největší počet eskalátorů v Praze. A jaká to je, můžete si rád hádat. Víte, co jsem hledal? Pracuji tu cedulku, kde je ta povodeň. No, každopádně ještě to pamatuju já. Takže já jdu zpátky dolů a jdeme na tu stanici, kde jsem stěhoval venku. Takže jo. A ještě jedno. Tam to je Křižíkova lampa. Takže jdem. Křižíkova. Tady jsme si pohnuli trkem, přemístění povrchem a přejdem spodem, abyste mi viděli na té stanici Křižíkova, protože tam prostě to pro mě není. Nicméně teď čekám na stanici a čekáme na vlak. Takže kamarádi, další stanice? Už tušíš, kam to bude? Tušíš? Netušíš, viď? Tak přemýšlej. No, je to smutný, ale ani tuta stanice metra neměla postaven OSM. To znamená, že vlastně opravdu od Českomoravský, Palmovky, Invalidovny, Křižíkovy nebyl funkční tlakový uzávěr. První toky uzávěry byly funkční mezi stanicí Florenc a náměstí Republiky. Takže přátelé, takhle to jim dopadá, když se říká rychle to otevřeme a pak to dořešíme. Ale to víte, byla politika a byla to přednější. Zakončete prosím výstup a nástup, dveře se zadní dveře. Příští stanice Florenc, přestup na linku 7. Já jsem o ten klubky Hely Modráčkový, tady si ten národní umělkyně toho tanečního baletu tady pěkně klouzla. Myslím, že slezla těčkama nahoru, jinak tady vidíte obrovský papou závěry.